Den. Další, pojď. Můžeš, jedem. Holky, fanděte. Jo, tohle uznáváme. Rambo šestka, jedem. Pojď. Tak, pojď. No, další. Jedem. Dobře, Lucko, pojď. Tak. Tohle je za jednu, jo? Kdo se dotkne lana a ne nahoře. Za tři je, že se dotkneš nahoře. Dotkneš. A za zlaťák je, když se tam pověsíš nahoře.